Ale heleme se, co to tady dneska máme? Objektivně trošku. Ale heleme se, co to tady dneska máme? Pořád blbě. Dobře, přesto fakt nejde nic vidět, takže sorry, dneska nebudou klíbit očička. Nicméně, ahoj, já jsem Macko. A, bude se si změnil. Uj, odkud jdou ty hlasy? Starý Macko byl teda mnohem lepší. Píceme starýho Macka. Sakra, tohle to nefunguje. Budu muset použít externí techniky. No, bože, a to studí. Že jenom to zkusit znova. Tenhle Macko je nám, to souhlasí. Tebe už sledovat nebudu, ty už nejsi starý Macko. Dobře, to taky nefunguje, dobře, budu muset použít ještě něco. Starý, kam se poděl ten starý Macko? Ptáte se mě na to docela dost často a jednoduchá odpověď je, že... Hej, tady jsem jako jo, tady jsem. Starý Macko se přetransformoval do této podoby s oranžovými vlasama a s tričkem nesnáším pondělky, jednoduše. Vážně, pondělky jsou nejhorší dny z týdne. Popravdě vstávám v 7 ráno, většinou píšu test, dneska jsem psal 2. Jo, je to docela na hovno den, ale dneska je něco speciálního, protože dneska se podíváme na tu záhadu, kde je starý Macko. U nových videí se mě furt ptáte, Macko, kam si schoval toho starýho Macka? Ten, který hrál Bed Wars a byl furt na kokainu a ne na Big Shotsích, od kterých by on chtěl krásně sponsoring, ale ho nikdy nedostane, takže se může aspoň napít. Aha. Kde je ten Macko, který zpíval Macáko Čičák YouTube Superstar 2, nebo 1, 2, jedno z toho? Kde je ten Macko, co dělal livestreamy jednou za měsíc? Kde je ten Macko, který vydával v pátek vždycky videa, když přišel ze školy na 2hodinovku, kterou měl volnou v prvním ročníku, jestli jste si toho nevšimli. Je mi 18 let a už, když to tak vezmete, starý Macko je tady. Ano, to předtím to bylo docela mladý, teďka si musím uvědomovat sám sebe. Musím se chovat podle toho, co by se o mě očekávalo, což nedělám, furt piju Big Shoky. Všichni chtějí, abych přestal, nepřestanu. Starý Macko je tady, je všude kolem vás a upřímně, nikdo z vás, teda až na Nikuši, si jako nevšiml, že mám na rukách nějaký tečky. Každá ta tečka je 1 hodina strávena na záchodě. Určitě jste si všimli, že na záchodě trávím asi hodně času a zažil jsem tam i pár super chvílí, když jsem se koukal na YouTube. Ne, dělám si srandu. Jednoduše je to hena, si se někdo ptá, je to hena. Každopádně, abych se vrátil k podstatě dnešního videa, kterou je najít starého Macka. Tam to není starý Macko, opovažujte se ještě jednou. Tak se budeme muset podívat zpátky v čase na můj kanál, kde jsem ho vlastně nechal chudáka, podle vás teda, on je furt tady. Musíme udělat nebezpečnou věc, a to je otevřít Google Chrome. Lol, easy. Jak si můžete všimnout, jsme na mém kanále, a jak tady můžete vidět, vydal jsem krásné video s jménem Pirhát. A i pod ním se ukázalo, kde je starý Macko. Vážně, těch komentářů je strašně moc, jen teďka žádný nemůžu najít, ale je to tady. Kde je ten starý Macko? Musíme ho prostě jít najít, lidi, jinak umřeme. Tak jo, vrátíme se zpátky na můj kanál, kde si otevřeme videa. Ale jak můžete vidět, mám tady pár videí, které jsou lehce neveřejný. Jako třeba Atak a Lagy, už podle miniatury můžete zjistit, že to je fakt super video, protože... Zmáčkeme tady od datum přidání, od nejnovějšího a změníme to na od nejstaršího, protože to je to, co potřebujeme. A jako první videjko klikneme a máme tady starého Macka. Takže ahoj, vítejte u prvního dílu ze serveru RealCraft. Mé jméno je Macko a ve hře se jmenuje Pasekáč, no a pustíme se do toho. Tady mám můj domeček. Dobrý no, tak stane se. Každopádně, jak můžete vidět, toto je starý Macko. Já doufám, že se strašně rádi, že jste to konečně našli, protože ty videa jsou top kvalitka. Hlavně ten zvuk je jenom do pravého ucha. Nebo do pravého, ano, do pravého ucha. Je to fakt nejlepší. Ten zvuk je krásný, 4K stereo, Dolby Digital. I ten obraz je ten nejlepší, 100 snímků za sekundu a 8K rozlišení. Kdo z vás to má, no? Ukažte se. Mune, ty zales, jo? O tvých 2-4 kámoni tady vím, ty zales. Každopádně, tohle to byl úplně ten nejmladší Macko, ale my všichni chceme toho starého Macka, toho úplně... top notch Macka, úplně prostě, toho, který teďka už není. Vidíte to, už i tehdy
bylo moje uploadování docela na hovno. Vidíte, menší pauza. Bez tak to byla nějaká větší, ale bez tak to byla velká pauza. Jako tečka ty 3 měsíce a 3 týdny k tomu. A jak jste si mohli všimnout, najednou jsou hezčí miniatury, protože mi to utáhlo i ten, utáhlo mi to i Photoshop. Každopádně jdeme dál a tady bude ten macku, úplně prostě ten top, koukejte na to. Ne, neskákej to. Úžasný zvuk. Behringer C1U přes Fraps. Úžasný editing v Camtasii, i to intro bylo nádherný, až na to, že to teda byl template a byl strašně rozostřený. Ale bylo to fajn, ale pořád ještě nejsme u toho starého macka. Pořád tam ještě nejsme. Tady už můžeme vidět prvé video s Vitou, které má 62 000 zhlédnutí. To je možná ten starý macko, ale my půjdeme ještě trošičku dál, abych se koukl na další videjka. Každopádně úplně vzpomínám na ty videjka z Robky s banánem a ze všema. Oh. Tady někde bych asi řekl, že je starý macko. Teda na ten livestream, ten byl fakt na hovno. Tady někde bych řekl, že se nachází starý macko. Moje fakt jako oblíbený video je Melon. To je fakt super video, který si do dneška pamatuju. Děkuju ti za 2 centy, macko, které jsi teďka viděla sám sobě. Ať klidně umřu, ale tebe zabiju, prostě tebe musím zabít, tak. I just do it my way. Tak ne. Okej, okay, to bylo snadný. Každopádně z tohohle videa vznikl i remix, který udělal zase Moon. Protože v té době mi prý strašně obdivoval a teďka už mi ani nenapíše. Mu nenapiš mi, vole. Musíš mě potáhat nahoru, abych byl zpátky starý macko. Musíš mi dát rady. Ale vážně, tohleto bych asi řekl, že jsou prostě... Tohleto bych řekl, že jsou asi jedny z těch nejlepších videí. Třeba tady Jump League, Alza, Skywars, Řádní s rapem a... Prostě tyhle ty videjka mi přijdou, že jsou fakt jako jedny z nejlepších. A ještě k tomu Holy Hawks. Do dneška se na to všichni strašně moc ptáte, ale jedno videjko, který si myslím, že si se mnou hodně lidí spojí, je... Schválně, najdu ho. Najdu ho, věřte mi. Bude sranda, bude mráz, tyjo. Přijde macko dikobraz. Co? Bude sranda, bude mráz, přijde macko dikobraz, ale bohužel... To už asi nepřijde. Je prostě hruza být ten novej macko, že ho nemáte nikdo rádi. Chudáka, co má oranžový vlasy. Už jen kvůli tomu mě nenávidíte, že jo? Vy mě nemáte rádi kvůli těm oranžovým vlasům, že? Že? Ha. Se na vás kápl, vole. Si myslíte, že jste tvrdý, když mě budete hitovat jen kvůli vlasům? Hm? Starý macko? Jste starý macko? Starý macko je jako tyhle ty dvě očička. Na zemi. Dneska vydal Adam Jícha Roblox a nedivím se, protože popravdě začínám se stydět za to, že jsem to vůbec natočil, protože jako jo, byla to docela ono už to má 100 000, lol. Jako byla to docela sranda to natočit jednou nebo dvakrát, protože byla sranda se smát tomu, jaká je to na hovno hra. Ale teďka, když se toho chytl každý youtuber, proč si to děláte? A jo, chápu. Juice. Každopádně, abych to tak nějak trošičku zhrnul a nedala to ještě delší, než to teďka je. Je docela těžký natáčet videjka, když na to nemáte moc náladu. A dávat do toho všechno, každopádně si se snažit prostě mít tu náladu a prostě se strašně do toho opřít. Jenže prostě ta škola mě fakt jako deptá. Vážně, je to docela těžký se do ní učit a já jsem takový ten typ člověka, že všechno dělá na poslední chvíli, takže jo, už jsem se mohl asi začít učit na tu zítřejší písemku z němčiny. Jo. Chci vám říct, že se budu snažit být ten starý macko, jaký ho máte všichni rádi. Protože se snažím vždycky vám vše vyhovět. Ale bohužel, mějte se mnou strpení, budou nějaký nový videa, nový formáty. Třeba nějaký takovýhle, že budu prostě na něco reagovat nebo o něčem povídat takhle prostě, takhle v tom krásném rozložení. Maskův plagát, emoji fucking cringe plagát, Doctor Who plagát a... To není starý macko, považte se, to není starý macko. Depresa má je docela těžký mít nějakou pozitivní energii a věřit, že to někam dotáhnete a že ty videa budou docela fajn, když na to fakt nemáte energii. Je to vážně docela těžký. Ale i tak si myslím, že na tu tvorbu, co teď dělám, třeba to videjku s Pirátem, si našlo docela dost lidí, kterým se to i líbilo, což jsem rád. Prostě je to něco takového bláznivějšího. Řekl jsem si prostě, že využiju konečně tu čapku, která už nevím, kde vůbec je, ale prostě koupil jsem si jednou za 150 korun a řekl jsem si, to chce ty peníze z toho zpátky, ale když to nemá 10 minut, tak tam nebudou. Myslím si, že i některým z vám se budou tyhle videjka líbit a doufám, že to bude víc než míň lidem. Každopádně, já doufám, že se všichni našli svého starého macka zpátky ve mně a pokud se vám to videjko líbilo, tak určitě nechte like. Píše mi Vita na Facebooku, počkejte. To do prdele. Thank you.
co dělá prdel, ne, vole. Tak já se tady snažím, kurňa, dělat nějaký prdele videa. A jako, ty mě budeš hejtovat, jo? Jo? Tak to už bylo dost, vole. To už bylo moc, vole, jo? Jako, já na to mrdám, já jdu skočit. Macko v tom náhlém rozhoření vyskočil z okna a dopadl na chodník a nikdo už ho nikdy neviděl. Teda jenom záchranáři z té sanitky, co ho převážli do nemocnice a snažili se ho oživovat. Ale to je nepodstatné. Chudák vyskočil z okna jen kvůli tomu, že ho všichni hejtovali, že není ten starý Macko. Vidíte, kam jste ho dostali? Ano. Na chodník. Wow. Každopádně já doufám, že se vám teda dnešní videjko aspoň trošičku líbilo, protože pokud ano, tak jsem strašně moc rád, že se vám aspoň trošičku zlepšil náladu a pokud se vám tu náladu fakt zlepšil, tak dole máte like, tak tam prosím dejte like. Dejte ho tam nebo vás zabiju. A do ničeho vás vůbec nutím. Dělejte k***u, vás zabiju hnedka všechny na místě. Palicí. Joj, starý Macko se už nevrátí. A pokud mě ještě neodebíráte, tak určitě taky dejte odběr. Tady máte někde takovou krásnou ikonku, tak to klikněte, boom, a máte odběr. Každopádně já doufám ještě jednou, že máte krásný den a já se tam loučím, takže ahoj.